Co se zase čistí, ale jinak jsem cítila příliv energie. Zároveň jsem měla úplně horká, jak energie běžela. Cítila opravdu příliv energie, takový, jako jsem byla mimo úplně. A nebylo to hrozně. Před poslechem jsem měla sociální problémy, měla jsem strašný deprese a problémy v sobě samý a strašně jsem měla obrovský odpor k tomu jít mezi lidi a mluvit s nima nebo s nima trávit čas a byl pro mě strašný problém s těma lidma mluvit a něco jim třeba jenom říct nebo poprosit a ve škole to bylo naprostá katastrofa. Protože když jsem byla mezi kolektivem ve škole, tak byl prostě hrozná věc s někým promluvit. A mluvila jsem pouze s pár lidma, kterými i tlumočili písemky a různý ty zkoušky, co jsme měli ve škole, což bylo i tak trochu děsivý. Ale pak jsem naštěstí dostala zprávu Alrehman a moje problémy se naprosto zlepšily a začaly mizet. Protože ta zpráva mi dala naprostý směr a odhodlání a pomohla mi překonat jakýkoliv problém, který jsem měla v sobě. A strašně mi pomáhá, pomáhá mi mluvit s lidmi, pomáhá mi mluvit před kamerou, pomáhá mi s jakýmkoliv problémem, který mám. A strašně moc mi to dává do života. Když mám nějaký takový problém jako depresi, sociální trable nebo nějaký jiný problém, tak mi stačí vzít půl sklenice vody, říct se zavřenýma očima třikrát své jméno nebo Allah a tu sklenici na třikrát vypít. Je to strašně účinná věc, nemusí se kvůli tomu nic dělat zvláštního a pomáhá to kdykoliv a kdekoliv. Prostě stačí obyčejná čistá voda a říct třikrát Allah nebo své jméno. Tak já jsem si audio poslechla před rokem, kdy jsem měla těžký období, kdy jsem měla velké bolesti a kdy jsem byla opravdu strašně nešťastná. Poslechu se během toho roku hodně změnilo. Postupně jsem začala získávat sebevědomí, začala jsem se cítit mnohem lépe, přestala jsem mít stavy sebelítosti a smutku. De facto se vlastně pořád cítím dobře. Účinky toho audia, toho, jak moc mi to pomohlo, jsem vlastně začala cítit už po těch 7 dnech, co jsem si audio poslechla. Zlepšil se určitě můj psychický stav, zlepšily se určitě moje myšlenky, které byly dřív strašně negativní a strašně pesimistické. Od té doby se vevnitř sebe cítím úplně jinak a často se mi stává, že třeba sedím a najednou se přistínu, že se vlastně usmívám z toho, jak moc je mi dobře, když předtím nezažila. Dávání zprávy mi strašně moc pomáhá v tom, že jednak mám dobrý pocit z toho, že pomůžu někomu dalšímu, protože vím, jak strašně moc to pomohlo mně, jak nádherně se díky tomu cítím. Takže já se snažím pomáhat lidem a karty dávat dál. Karty dávám buď do schránek poštovních, když mám volný čas, nebo když cestuju, tak beru karty sebou na cesty. Roznášela jsem je například na Maltě, ve Skotsku, v Americe, v New Yorku nebo ve Francii. Když na to přijde, tak dávám karty i osobně. A z toho mám vždycky velkou radost a pak se cítím moc dobře, když můžu někomu takhle pomoct. Když se stane, že začnu cítit něco negativního, nebo jsem smutná, nebo se začne dít něco, kdy nejsem v rovnováze, tak udělám to, že se na chvilku zastavím, sednu si, vezmu půl sklenice vody s vodou, zavřu oči a v duchu řeknu buď třikrát Allah, anebo svý jméno a vodu na třikrát vypiju. A pak se prostě začnu cítit krásně zase a všechno zase zmizí pryč a je mi nádherně. Pro všechny, kdo teda uvidí tady to
video, tak si opravdu moc přeju a bylo by báječný, abyste zprávu dávali dál a abyste se nebáli, protože je to obrovský požehnání, obrovský dar, díky kterému můžete zcela zdarma, bez ohledu na náboženství, protože tady na to audio, na to, aby se měl každý krásně, má právo každý člověk. Takže doufám, že tu kartu vezmete taky a půjdete rozdávat mezi lidi, ať jste kdekoliv. Před poslechem audia jsem měla neuvěřitelný život. Měla jsem strašně moc stresu a neuvěřitelný deprese. Pořád jsem brečela nebo jsem se schovávala, neměla jsem vůbec nějakým způsobem rovnováhu. Pořád jsem to držela v sobě a tím, jak ten stres prostě všechno funguje na to tělo, tak jsem z toho onemocněla a měla jsem alergii a už jsem nemohla vůbec nic jíst. A pak jsem dostala audio a to bylo to nejkrásnější, co jsem mohla zažít vůbec. To bylo něco neuvěřitelně nádherného, protože už při poslechu mi všechen stres vlastně zmizel a já jsem byla neuvěřitelně šťastný člověk. Zase jsem mohla prostě úplně normálně být, normálně milovat, normálně se chovat a bylo to nádherný prostě. A vždycky, když jsem prostě přišla do nějakého toho problému zase zpátky, nebo přišel vlastně moment, kdy jsem měla mít stres, tak stačilo vlastně jenom zavřít oči, říct v duchu svoje jméno nebo Ala a vypít vodu vlastně na třikrát. A potom samozřejmě zlepšování ještě je další věc, která úplně je neuvěřitelně nádherná, a to je dávání zprávy, což jsme se snažili opravdu na Facebooku třeba nebo i do schránek dávat zprávy. A pokaždý ten pocit je neuvěřitelně nádherný, takže když vlastně předáte člověku opravdu ze srdce s přáním prostě zprávu, aby mu bylo taky tak dobře, jako bylo vám, tak můžu jenom doporučovat, protože vás to vytáhne úplně ze všech problémů, který jste měli, a vždy vám to pomůže a je to něco neuvěřitelně krásného. Já bych chtěla vzkázat, až prostě nečekáte na to, až budete nemocný nebo až budete nešťastný a nebo máte jakýkoliv problém prostě, tak poslechněte si audio a dávejte ho dál, protože je to nádherný.